Vkládáme výkon na Pinska. Je to jeden z těch typů, je jich víc. Tady chybí takové ty nálitky, ale pasuje to k motoru, tuším, že na 0,5, abych nekecal, uvidíme. Zatím dáváme dohromady motor. Začneme teda nově vysoutuženou vložkou, do které přijde těsnící kroužek. Já jsem si to teda nechal utočit tak, aby tam šly těsnící kroužky, gumové kroužky 2. Snad to bude stačit. Potom zapřeme plíškem, zaklepneme ložiskem, zatěsníme. Netuším, jestli tam má být nějaké těsnění, nicméně dám si tam trošičku silikonového tmelu, ať máme vložku dobře na místě. Tak. To vidět? Jo, všechno klope. Takhle nesedí. Trošku takhle naraz. Teďka si tam vlákneme ty kroužky, pomocí tyčinky. Vložka jsou kroužky. To jsem si měřil, takže to tam dal sednout. Teďka dáme tady vložku, máme dát původní, ani 16 na to v pohodě. A další tam musíme stavit ložisko, buferko. Takže budeme nahřívat. Tak, pěkně odskakuje šlína. Zkusíme tam dostat ložisko. Tak, jako do maminy. Až to za chvilku vychladne, tak tam ťápneme i to guferko. Víš, to by to mělo taky vydržet v té teplotě, je toto silikonové. A ještě by se mohli to ložisko trošku přimáznout. Práce, tak. Tak snad. Tak, další věc, co nám chybí, je páčka spojky. Už jsem si tady nachystal šroubek do ní, ale tak to je taková drobnost. Snad to bude fakt moc pěkně se to neopírá. Vidíme. Tak a řídelka, tu jsem teda koupil novou, tak jsem musel trošku vzít šmirglem, ať tam vůbec vleze. A ještě jedna věc, nechal jsem původní vahadelko, ale není to úplně perfektní, takže možná do budoucna ho ještě vyměníme, až si seženu další, ale zatím to nebude tak dramatické. Jo, to šlo až moc dobře, jak je to nahřáté. Tak a teď ta lepší část, dostat tam segerovku, to možná neuvidíte, ale nasmějeme se společně.
převolák, který je magnetický, jeden tu byl. Hezky. Už to se začíná. Zase vidíš segerovky. Jak minule. Tak je tam. Takže deklik téměř. No, jak jsem říkal, je tam vůle. Ale trápit se s tím budu až. A zkusíme tam dát spojkovou tyčku. No, jsme tam. Takže dokonce to nějak jakože funguje. Good. Dobré. Máme dekl. Neuvěřte. Takže dekl by byl. Trošku štěstí funkční, na kátr to nějak sedělo, ale můžeme si to ještě zkusit. Tak, tady akorát vidět, ten kártr není s tím motorem původní asi, protože na vrchu máme docela kvalitní odskok, ale zbytek všechno pasuje, takže to asi nebudu řešit. Skládáme to z dílu, které byly doma, takže se s tím budu trápit přiměřeně. Tak, hotov jsem. Tak, teďka ještě zatěsníme na kártru, už máme gumičku na těsnění od spojky, teda promazání spojky to máme, teďka gumička na mazání startovací řídele a s tím to bude porod, jak se znám, ještě že mám ty kovové kroužky 2, protože mi to tam co bude. Uvažuji jednak to nejlíp, jestli mají nějaký geniální nápad, tak jsem s ním. A slovy kurva. Tak, ještě jsme začali, už to skončilo na zemi. Takže. Jak na něho? Pozor. To šlo nějak pěkně o něco opřít, ale to se mi zdá, že nedokážu. Ne. Jo. Ty vole, to šlo, jsem čekal. Tak. Takže ten by tam byl. A teda původně to měli autoři zabezpečené takým ťuknutím dolčíkem. Uvažuji, jestli to je dobrý nápad dělat nebo ne. Možná ze dvou stran úplně z lehonka, jestli najdu dolčík. Dolčík je. Tak, bohatě stačí. Těsnění by bylo. A můžeme tam zkusit dostat řídel. Nevím, jestli je to správný postup, co se týče pořadí, ale zkusneš. Tak, asistent sem. Asistent, běž možná tady z té strany.
podrž ten motor stisknutý. Takhle, aby se dostal k tomu s tím klínkem. Good. Startovací řídolka tam je. Teďka je akorát musím dostat do nějaké té správné polohy, že? Ty vole, která to ale je, aby to startovalo. Takhle asi. Ja. Tak a teďka ji nějak zabezpečit vůči sobě. Ať mi to při skládání nestřílí, to jsem sám zvědav. Si teda zkusíme jenom tam ten motor nahodit, jestli teda tento druhou polovinu jestli to bude sedět. Něco nejde a nevím co. Ale ještě nevíš, co nejde? Všechno jde, chce. Už se chce. Pauza. Největší komedia grande. Nějak. Chuť. Namažeme vazelínou. Čet. Hej, čet. Krásně. Tak, klika je tam. Protože než můžeme ty nejít, když se nevese, ale dneska mám trošku moc, takže udělám. Takže to je jak se to stříkne, což jsem nezmínil, než na to tady tady to vadí, to značku, než na to větší. Tak jestli to tak nevím proč. No, tady. Jak to nový, to si můžeme stříkne, tam karstva, tak spíš na větší možnosti. Jak se nějaký větší motory, tam vlastně motory. Někdy se používají motory. A jim zase potom nezřekne, co to bude a čas se potom povoluje hodně špatně. Tak to užíváme, ještě jsem to dělal nějak. Tak, ten silikon by měl trošku zavadnout, ale tady to není ještě tak podstatné,
protože tady budu dávat hned na to ten papír a ten zase v sobě se mi trošičku přilepil, trošku držel. Aspoň trošku. Jinak příručka říká, že papír stačí utěsnit nebo položit na vazelínu, což by asi mělo fakt stačit. Jak jsem říkal, já jdu cestou přilepit to trošku víc. Cesta strachu. Ten výraz. Tak. Samozřejmě už je ten silikon všude, kde by neměl být. To jsou zatím kosmetické věci. Takže to si přitápneme. Vypadá to, že děura je na děuře, kde má být nebo kde je potřeba. Tak. A jdem chystat druhou půlku. Tak, z jedné strany, to nevidíte, nahříváme druhý kartry a ještě na patlu těsnění. Opět. Tak, a bude sranda, jdem to zkusit složit. Tady je tam všechno dobře. Tak, hned pár věcí, které nechcou sedět a uvažu, proč. Je to všechno utečené na jednu stranu. Hezky. To jsem nečekal. Aha. Tak nic. Tak pauza. Kurva, teď. Tak, pokus číslo další. Jak něco může, tak to jde udělat, aby to nešlo. Tak, podle očekávání, co asi vysíme na klice, že? No, super, ale na tuhle situaci jsem se musel připravit, takže minutku pauza. Opět. Takže pro zájemce, na situaci, kdy mi to nevyjde, s čím jsem počítal, jsme byli trošku připraveni, tak jsme si vyrobili foriktung na natahování kliky. No akorát teďka to musíme všechno skládat tak, aby to šlo jak má, takže s citem teda uvidíme, co se bude dít. Tak to už jsme tak jo, pomalučku.
Tak. Poučení pro příště, až si budu dělat Forichtung. Nastahovák jemný závit, takže nespěchat, dát si tu práci a sehnat šroub s jemným závitem. No to jde, ale jak je to? Jde to, ale, dobře to. Tak, ale po promazání je lepší. Tak, teď jdeš tak šposy. Tak, já bych mohli říct, že to je tak. Tak, já dělám. Skoro. Teď to nepřehnat. To je nějaký nesmysl. Tak, tady jsme si jakž tak sedli. A z druhé strany jsme si taky jakž tak sedli. Takže teďka to chce dát dohromady nějakýma šerbikem. Šroubá. Tak, jak dáš? Co si to chceme zapadnout? Mojí cílky, jo? Dáš? Až to už máme. No to už je kosmetika. Musím to takže, teďka počkej. To jsem si připravil. Druhé. To stále jde. Já si dostává. Tak. Stále tenhle. No, tak teď nejdelší. První dva a ten zadní. Tak. Tak, klikovka už trošku stuhla. Už by neměla. A po potržení. Paráda, jo? Klikovka podle mě jakž takž. Převodovka úplně ne až jakž takž, ale to uvidíme za chviličku. Takže zdá se, že většina věcí se nějak hýbe, klikovka jde dobře, což jsem rád. Převodovka asi jak tak trošku zvláštně hrká převod vlastně řadicí řídele, který se opírá o startovací kolečko, nebo to nazvat. Ale obě dvě jsou měněné, tak si říkám, třeba si do sebe musí trošku ještě sednout. Teďka už tím asi nebudu nic jiného dělat. Nakašlat. Ale co uděláme je určitě, že si tam zkusíme dát řadičku, aby jsme věděli, jestli jsme úplně v hajzlu, nebo to ještě aspoň trošku pojede. Tak, jaký byl nejlepší postup, že?
Нет, 13 да. Tak, jo. Neutrál, to je neutrál, mezi jedničkou je tam šel. Jednička. Tak, to samozřejmě nechce. Jednička je tam. Co si to dře, ale je to celé na sucho. Takže asi nic divného. Když si tam dáme unáček, tak uvidíme. Takže to je úplně v pohodě. Takže jdeme dolů. Neutrál je. Ano. Dvojka je. Neutrál je. Trojka je. Komentář pro kohokoliv. Pomohla výměna řadícího automatu za Fungl nový. Předtím jsem si koupil z internetu nějakou zaručenou špičku, užívanou. Bohužel nemoc dobrou, nakašlal jsem se, koupil jsem repliku, jako to se dneska prodávají, za kolik to je 1500 tuším, ale cváka nádherně. Jsme na dvojce, přitom jsme chtěli neutrál, až teďka zkusíme dvojku, stále nic. Tak, je tam dvojka. A je tam jednička. Takže klika se točí, převodovka se točí. Viděl bych to jako malý úspěch. Takže usoudili jsme, že motor asi složený je. Podotahovali jsme, co to šlo. Ještě teda později si utáhnu dostupné šroubky. No, ke stažení kartru, ale teda už půjdu do toho, že složíme spojku. Ale samozřejmě, než tam budeme rvát spojku, tak si tam musíme na klikovku dát guferko. Guferko na to bylo tady ideálně nějaký Foricton na montáž. Teď samozřejmě nemám, takže to budeme tam zkoušet nějak bez většího násilí dostat. Teoreticky by to nemusela být taková fuška, ale co říká Murphyho pravidlo, že jo? Co se může nepodařit, to se nepodaří. Tak akorát, že jsem si všechny ideální ťukátka někam odložil. Takže teoreticky tohle byl ideální Foricton Label Day. Takovou nějakou trubku, kdybych tu měl, jo? Co? To by skoro mohlo být. Ale tady se nám to šprajcí. No. Úplně geniálně to nevypadá. Ale guferko je tam. Je zhruba kde by mělo být. Takže asi necháme bejt. Klikovka už jde hůř.
ale s tím se dalo počítat. Ahoj lidi! Zkusíme dát dohromady spojku, co? Tak, tady mám všechno, co mám mít, ty brdě, bo já už ani nevím. Já fakt nevím. Šroubek. Matičku má, matička tu někde byla. Matičku. Tady. Korozdáska, ale já asi vím. Matička, kterou se bude utahovat spojka. Teda spojkový, co to je? Cokoliv, jo? To ta spojková věc. Lamel. Tak, jako mi napadlo, že nemám žádný inteligentní korrektung na to. Tak jdeme hledat. Člověk se pořád učí. To bude nějaká 13. Ne, nebude. To ještě může být 14. Ještě to ani ona nebude, tak nemám co tam dát. Je to 14. Tak, inteligence, že? Byla kvízová otázka, kdo si všimnul, co? Nikdo. Ach jo, co tam nemám? Správně. Zajišťovací podložku, kterou jsem si prostě nachystal. Tak, znova líp. Pojistka se navlíká přes jeden kolíček. A ty vole, že by tam chtěla nějak dvakrát vlez, se říct nejde. Co to zase to vymyslel, ty vole, za genialitu. Ježišmarja. Ještě mám starou, správně. Co na to moje stará? No, taky nic, co tady je jinak? Musíme tam dostat nejdřív a... Hej, dobře já. Tak. A včil ta matka teda, no. Mohli držet. Tak, teďka, co tady kdo říkal? To byly nějaké dobré rady. Aby se něco neposralo, ale vím já už, co to bylo. Že ono to sice drží, jo, on to někdo zakapával lepidlem. Já bych to hrál. No už se to má uvolnit, tak se to uvolní. A teďka. Máme teda připravený korrektung, že jo, ale ten nám je zatím na prd. Dokud tam nedáme lamelé řetěz, takže vidíme se pořád? Vidíme se pořád, začneme od lamel. Začneme od lamel, ale aby tam potom ještě byl řetěz, že? Takže to chci dát nejlépe dohromady všechno. I s řetězem. A s malým kolečkem. Už jsem se tady dopředu nějak čistil, ale doufám, že to je všechno v pořádku. Všechny ty konusy, nekonusy. A jdeme to tam zkusit dostat. Idealistická představa, že to půjde dobře. No. Teďka mi ten korrektung na hovno, že jo? Je myšlenka dobrá, provedení slabší. Dáme si tam tu matku jenom trošku. Teda to hnací kolo. Teoreticky by to mělo pasovat. Nějak. Prakticky to pasuje.
Tak, teďka můžeme trošku zabrat. Tak. $120 korun na 5 sekund. No co, no nic. Tak, teďka teda tu pojistku hlavně nějak odehnout. Klasický porod, už tady někde říkám, zkus použít. Ten, záleží možná. A, nejde to ani nevědět. A to říkala záleží možná, ještě tady. Dáme to pošlo. A tady. Tak. Co děláme? Děláme. Teď se běž. Nějaký ten pojď trochu chuj. Tak mám to dělat dobře. Naši dělat musí. Že se nějaký třeba tam pošlo. Ne, kolik to máme. Dobře. Teď tam pojď protáží baby. Já tady. Takže se to tady. Ne, ne, ne. Teď nás to. Možná nějaký to přestane. Jen čas. Je tady to. Točí, možná. Když viděl, že přijdeš, tak jsem tě nechal ještě přinést kvalitní matku. Teda kvalitní berovku. Jo, ale ty široké nemám, myslím. To se podívá taky? Desítky. 12. My jsme akorát si museli použít jenom takové, já jsem si jednu rozumů nevzal. A samé taky ty žebráky, jenom ty socialistické. Nemám taky rozměr, že? 19. Tak otázka je teďka, jak to správně zabezpečit v čile, že? Teďka už je mi teď kravina na hovno. To nějakým šerbikem, ale zase vyrvu šroub. Už tady něco natahovat. No to mi nevyjde. Se to zapře. Nevyjde. O kousek nevyjde. Tu do toho. Už jsem tady laboroval s nějakou tyčkou. Tohle. Možná by nějakou vydal, ale tohle by mohlo stačit. Pasuje tam zružení místa na to. Gól. A jo, mistr Bartoš. To se nepůjdeš. To je proč, že spojka není jako nenese. Co na to bylo? Proč jsem měla šroubovat do toho? Já jsem to tak dělal, ale taky to také ne. Ale ti prostě měli nějakou takovou fintu, že ve Sloveně ten řetěz, o co si... O tady dali, jak to bylo? No ne, tu bylo, že to upřeli jako tady, víš, takový jako větší. To bude dobrý nápad. No, to není úplně dobrý nápad. Je to v rovině, jestli to je v rovině, trošku asi nepoznám rovně, že? No tak to si budu muset sednout na sebe.
Tak. Tyčka tady vlastně je jenom, myslím, že to má nějaký, ten to je takové ošudlané. Přitlačný, co to je, talíř? Mísečky. Ale už to necháme, co? Už nebudeme to číst jako takovou spojku, to je takový poslední trošku zajímavý ten element. Třesnout. No, na motor vlastně, kdybych tam nedal ty pružinky, já jsem dal 6, říkám, proč mi jedna vyšla navíc. Kdybych tam nedal teďka tyčku, tak vlastně musím znovu rozebrat, že? Protože, a tady nejenom tyčinka, tady nejde takové s tou mísečkou, ta věc. Tak a teďka zase, kde jsou všechny ty 3 posrané segerovky. Přemýšlím všechno, já nevím, kde jsou zase. Tam je jedna, no, ale mělo bych tam být tak trochu víc. No, budeme fakt už hotové, jak teď budu přehazovat ty věci tam a zpátky. Tak, nevím. Mohli být tam. Na to si položila druhá. Třetí. Čtvrtá. Pátá. Šestá, aby si to Michal nedoví na to, že to má být, ale tak. No, komu se to líbí, ne? Že bych chtěl. To každá má jinou barvu, ale to mi nemuselo vadit. Tak, že to má každé jinou barvu. Všechno připravky. Pěkně vyčuráme. Další 120 korun. Tak, teď jak to správně dá, to přijde takhle. To jo. A aby nevypadly, to tam borci mazali právě se vazelinou. Není ti tam ovole? Co? Není ti kosa? No, no. Nehoří oheň. Já jsem kupoval do toho. Do. Proč to nehoří upřímně oheň? Nevím, proč nehoří, jestli to je nějaký pajzle. Na zoltanové motorce vlastně, jak jsem dával ty. To tam chytlo? Já hoří to. Pojď se. No. Druhá. A ta jsem objednal jeden navíc. To tam je obyčejné podložky, myslím, ne? To jsou také jako trochu utopené, ale... Tak, to dělám blbě. Jo, už vím, co dělám blbě. Protože to je mocný. Tak, já až tady než. Je to se to dávno zvěděl, to je na
To je pronuté rukou docela kvalitně. Tak, co ty další? Ty už tam nedám asi. Takže, kluci, holky, tady jsme to pěkně jako jméno, vidíš? Jedna, druhá, ještě černá. Podložka se vole celá nějaká zdoj, teda jako skřivila, ale to je úplně nějaká pacient toto. Tak, sedí. Sedí, pustí by neměla.
směšně cvrlíká. Budeme to přisuzovat tomu, že... Takže teďka zkusíme píst, kroužky a svorníky válce. Nejdřív zkusíme ručně, když tak máme natahovák. Tak, zkusíme teda tím přípravečkem. Tak, teda nešlo to tam úplně rukou, což není nic divného. Přesah sice není tak velký, ale přesto se to trošku brání, takže použijeme Vorrichtung. Takhle to je dobře. Máme tam teda jehové ložisko na klikovce, takže víceméně žádný odpor nebo něco podobného. Tak, z téhle strany dobrý. Druhou zkontrolujeme. Takhle kdyby šel každý píst, no to je možná až moc volné, ale tak na škodu by to být nemělo. Ale tady je to ještě málo. Takže musím drobátko přitlačit. Na čep, ať to máme pěkně na pojistkách srovnané. To je až moc lehce, no, ale tak uvidíme. Tady dobrý, tak teďka otázka, ať nám tam ty pojistky dobře vlezou, akorát, kde mám kombinačky. Sedla krásně, je utopená, takže z téhle strany cajk, z druhé strany, ne, tak to nedoprasím. Sedla, drážce drží, písce hýbe, OK. Tak, si říkám, dáme tam zrovna i ty kroužky, jenom si je potom nesmím doprasit, až budeme dělat další věci. Je to teda dvoukroužkový píst, výbrus, kolik tam mám? Průměr pístu 38,73, já ani nevím, který to je výbrus, nějak jsem to nezkoumal. Tak snad to nebude potřeba znát tuhle informaci, tak si změřím válec potom. Tak, jeden kroužek na místě, kde máme zámečky. A tady někde dole, jo, tady jeden. A teďka už nám nebudou zavazet ty stojky, takže si je tam můžeme nacpat, akorát se dívám, co to tady máme za bordel. Ježišmarja. Jsem to tam nechal, no teďka už to je jedno. A dáme svorníky. To bych asi zrychlil možná. Klidně můžeme. Tak, stvorníky máme a jedeme s koksem, takže těsnění. To jsem si taky trošičku přistřihával, ať mi pasuje na válec. Zkontrolujeme, jestli to mám dobře otočené, takže nemám, jak se znám.
takhle, takže na motor takhle. Tak, svorníky samozřejmě každý na křivy. Taky výborné. Takže ufafrně, ať si nesprasíme. Ať si nesprasíme to těsněji, když je krásně nové. Nechce se mi dělat další. Tak, ale autor myšlenky, že jo. Tak trošičku bychom to mohli podmáznout vazelínou. Co se ti? Víš zrovna, ne? Sorry. Já mimochodem nejsem tlustý. Tak to nás tu taky fandy tvojeho kanálu zajímalo, že? Spíš našeho, ale ok. Trošku to skulpturníme. Aby ta vazelina nemusela být úplně všude. Tak, budíš světlo. Takže dosadíme. Drží, drží, je to také šelijaké, ale snad to bude. OK, na kanály to víceméně sedí. Až tam dáme válec, mělo by to být úplně cajk. Teďka ten válec si namažem teda. No, namažem válec, ale se v tom opatlo. A to už je to nejmenší. Tak, trošku asi poutírat. Kde jsem to zprasil, když je to úplně jedno. Teď se trefit na zámečky. Takže kde máme ty zámky? Jeden byl tady nahoře, druhý tady kdesi důle. Je tam? Není tam, kde je svině tady. Takže. Výfuk dolů. Sání nahoru, mělo být všechno na svém místě. Je to Pavle vidět na tom videu, tak co zhruba dělám? Tak, ty svorníky jsou každý křivé na jinou stranu, svině. Tak. Vidíte? Teď to jde vidět rozhodně líp. Jde nebo nejde? Tak, jeden tam je. Ten zámek povolím. Tady je. Něco nejde, ale nevím co. Všechno to nevidí, aprele. Tak si tam hold budu muset vyrazit šroubovák. Co? Nic. Slepý jsem, něco dělám blbě. Tak, ten šel, jiné to nevidím, jak velkou mezeru jsem si nechal na těch kroužcích, ale byly dobrá, neměla být v pohodě. Tak, no, tak jsem tu vazelinu samozřejmě úspěšně omatlal. Trošku polečíme, ačkoliv to je celkem šuma bota. Tak.
Co nejde? Proč to nejde? Něco nejde. Aha, tady vysíme na kroužkách. To je proč? Tak. Tak to nějak prošlo. Co nám bude sedět do hlavy? Tady ten sedí a tam byl rozdíl, myslím, v tom vnitřním průměru akorát. Tenhle trošku menší. Ale zdá se, že ten větší byl by cek, jenom ať nám to tam nedělá potom nějaký přesah právě do té spalovací komory, ale myslím, že to hrozit nebude. No i když trošku je mohlo, tak zkusíme dát ten s tím menším průměrem. Ještě, ještě máme jeden kroužek, koukneme ještě na jeden. Když ho máme, ať se na to teď něco nezanedbám, ukaž si, jak vypadáš tady ty. Ukaž. Hej, ten je nejlepší. Tak, dáme tam ten poslední, zase trošku přilepíme vazelinou. Nemůžu dělat nic víc než souhlasit. Tak, kroužek, a ne, trošku to zase zkusím očistit, protože to potom bude všude ta vazelína. Ale kroužek drží. Tak, nasadit hlavu, Pavle. Už se nese. Patrně trošku a ten kroužek nevypadne. Počkej, na pozor. No. Co je to dobře uvést? Případně s rukama podlaž ty. Mám to dobře aspoň? No, dobře to máš, ale No, asi je to. ono je to vypružené docela ty. Když tak to můžu zkusit já, ale Ještě možná by to bylo lepší. ukaž. Sorry. Nevím, k čem je zrada, ale jsem říkal, ony ty svorníky utíkají na všechny strany. Takže se Nevím, v čem je zrada, ale já jsem rád. Tak, těsnění tam pořád ještě je. Rub to tam. Sedět sedí. Saving private Ryan. Tak, teď to tam musíme nějak dorvat. Tak, jak to bývalo? Dávaly se tam podložky a matky, nedávaly už se perovky, že? Myslím, ale uvidíme. Nevím, jestli je teda správný postup tam ty podložky, teda perovky dávat, ale myslím, že se tam historicky dával, tak je tam dám zas. Kdyby se někomu chtělo zkomentovat na fórum, těm, kdo tomu třeba jakože rozumějí, tak mi řekněte, jestli perovky jo nebo ne. Na kývačce se mi tuším nedával. Tady už si nepamatuju, co tam historicky bývalo, takže tak sem. Tak, já to můžu vytáhnout. 9, 10, to je dobrý. Můžeme ručně, samozřejmě. A přijel teďka. Když já to dobře, to je. To tam tak, že máme to nějaký. Ne, to dělá. Tyhle. Jedna podložka. Druhá podložka. Jedna pelka. Na pelka, tak to se chtějí. To se možná chtějí. Tak, to možná a někde nedává. No. Tak si to dáme. Tak, do kříže, že jo, samozřejmě, vůbec, no. Akorát. Za chvilku táhneme ještě trochu. No, doufám, že mi sedí válec na ten kátr, bo tam ty rány nebyly úplně perfektní, tak uvidíme, co to bude dělat. Takže, když to teda hodíme semka, hýbat se to hýbe, nějaký
Vidíme to, Pavle, na tom? Mhm. Očividně bordel to nedělá, což je asi dobře. Jak asi. Tak, zkusíme to schválně odspat svíčkou. Ať slyšíme, jestli tam je nějaká případná zrada na kompresi. Teď hovno vleze ten klíč, tak jsem vlezl. Takže teď zkusíme. To vidět? Až to nastavím, tak. Tak, nějaký odpor tam je, to bude muset stačit. Jo. Válec zacpaný, svíčku necháme, tam nepadá bordel, kdyby nám něco uletělo. A jdeme dál. Nastavíme. Kamera taky nastavená. Takže, autor. Naneseme vazelinu na celou styčnou plochu. Já. Na našej. Ano, ty. Já ti věřím. No já sobě. Git, složeno z téhle strany, složený válec, musím ho očistit, dočistíme ho potom, i když to už stejně leze dolů, tady to je za bordel. To můžeme udělat hned. No, takhle tak. Utřeme vazelinu, kde poleze do pazur. Ať nejsme jak svině furt. No, tady to těsnění sedí tak přiměřeně, ale na dírky to bylo, tak co se už s tím. Good. Další. Teďka bude sranda, zkusíme to nějak lépe uložit, je to dobře vidět. Tak zkusíme takhle, snad to teda vidět je, ale možná jak ta šprajc, nám to neutíká, ale tak zatím necháme tak. No, co se mi nelíbilo, bylo, jak jsme usadili to buferko, bo se mi tak nějak dokrutilo, ještě ho trošku zkusím klepnout. Protože ono je fakt nějaké dodrbané. Co přesně má jít vidět na tom záběru? Tady ta část teďka klepnu. Dobře. Ne. Tak snad, no, vidíme, kdyby to dělalo bordel, tak budeme řešit. Tak, teďka tady někde máme 4 mm čepík, který tam co? No vleze zase, ty vole. Ježíš Maria.
Mě vždycky baví, jak to tam nechce vlézt. Jsem to měl vyzkoušet, dokud jsem to neměl v motoře. Blbec. Jsem myslel, že tě to nebaví, když ti to nevleze. No, samozřejmě. Tak, teď otázka, co s tím, že? Jak velká je drážka v tom? Jak velká je drážka v rotoru? No, ona velká. Ježišmarja. Dej pauzu. Fora, jedem. Tak, dej tam rotor na drážku pěkně. Jo, kolíček, drážka, tam se pěkně sedne. Dám. A já tu mám kde šoubat s podložkou, teda měl jsem kdysi. Má se tam úplně dolů, předpokládám. Úplně průdu. Tak, teda vnímavý posluchač si asi všiml, že tam máme co? Ano. Rotor do zapalování. AP. Tohle tam bude dávat co? Ano, zapalování AP. Tak, teďka otázka je, jak to provlečem všema těma dírama. Zatím teda provizorně nějak. Někde máme tu gumovou průchodku, myslím, takže pak ji tam budu moct navlíct. Možná bych to mohl dělat. Tyhle ti kryptoměny nebo akcie? To jsou myšlenka, ale to nemusím potom hrabat, kde je průchodka. Průchodka byla někde. Průchodka je, doufám teda, že patří z vrchu. Snad jo. Takže navlečeme. Nevím, Pavle, to vidět? Samozřejmě. Jinak zapalování jsem původně měl koupené na mopeda a pak jsem ho zase úspěšně sundal, když jsem na mopeda dal originál, protože tak nějak fakt šel lépe. Zůstal stator, zůstala cívka, musel jsem dokoupit rotor a jak to nazvat, adaptér nebo držák statoru. A teďka uvažuji, jestli to protlačím tom dělou nebo ne. Tak uvidíme. Možná, víš co, ty vole. Zkusíme to trošku jinak, bo jinak se skrz tu díru životě nedostaneme. Velký kolík, malá díra. Tati, na co myslíš? Ty vole, kolik máš roku? Tak, zkusíme to v číle. Nejdřív to největší ludérstvo, ale jedna, druhá a ještě ty dvě, to je to sletované dohromady, ale jinak jsou to přední, zadní světlo. Hezky, nějak to tam vlezlo, dokonce to plus minus pasuje. Takže teď se ukáže, bo jsem to neměl přiložené předtím. Hezky, no, je to hajzlo, tak. Vypadá dobře. Nechtěla, ať ta guma vyskočí, no, tak tam potom budu muset narvat zvlášť. Pestio, tak, sedí to plus minus? To více méně sedí. Sedí. Vidíš, no, nesedí. Teď to sedí. Jo, sedí to Teď krásně. to sedí. We're going to a trip to Tak, English. otázka je, kde to je nějaká nula, ale potom budeme štelovat stejně. Takže naštěstí teda firma Vape nám dodává celou sadu tady na úpravu, to znamená náhradu původních, jak to nazvat, upínacích plíšků, které by samozřejmě, no nesamsamozřejmě, ale které by prostě nepasovaly už teďka na sadu z Vape, tak máme plán B.
myšlenka výborná, nemusíme se s tím dupat a vymýšlet nějaké. Šroubovat? Nebo co to je? Tohle to utáhni a pak to budu muset naštelovat na úvrať. Tak, co tam ještě nemám, že tam nemám šroub na utěsnění motoru, to bych se zase divil, co mi tam nefachá. Takže to je správný ten. Takže zkontroluji, protože... Jo, ne, teď ty nervy, ty jsou už letali těrama, tak přiměřenou silou. Aha. A už to teď nebyl to až tak moc, asi máš pravdu, právě, až tak no. moc tohle nebyly. Jsem to Byly předchystané na táhnutí. utáhnutí. Jo, jsem neschopný. Máš to tam? Tak, až to zkontroluji ještě. A vlastně to asi budeme povolovat, dotahovat ještě párkrát, protože... Proč? Protože nevím, jestli všechno bude si tak, jak má. To znamená teda hlavně předstih. Takže. Vyhodíme znova svíčku, teďka by tam snad už nic nějaký bordel spadnout nemusel. A někde tady byl Vorrichtung. Naměření předstihu, půjde nebo nepůjde? Půjde. Nejde nic, jak říká klasik. No, který klasik? Proč nejde nic? Co to zase je, ty vole, za uchylka? Svíčka tam šla, takže závěr musí být dobrý, ale... Tak jo, nějak to má uletěný ten začátek, ale... Tak. A teďka se dívám, že na to má motor i pasující rozměr. Takže jedeme nahoru, hledáme horní úvrať. No, to je systém. Ale pojď se dívat, kde ta věc, tohleto, kdy to ještě stoupá, kdy to klesá. Díváš se? No. Není vůbec. Tak, teďka je to už tak, ty vole, to je přesně. Tak to asi necháme být. Zajímavé. Ale budíš. Takže jsem teda teď že to je přestítěná. Nice, mám tady, tak, mám tady ukázat, že to na přestítěná, začínáme tak, případně už budu něco. Mám tady věci a tady něco. A ty vole, nám bože, haží bože. To tam potom zkušeně brát. Tak, snad. To. Tak, teď se to naučím, je někdy, jo. To nemám, to nemám. A já jsem si říkal, co mám rád, tak. Teď to mají na bože. No, máš ne, a jo, dáš, ne? To jsem měl taky fajně řečit, si tohle tak. Tak, já tak běhnu. Tak, tam je jakž takž. Topené zhruba všude stejně, tady možná trošku ještě zkusíme přidat, ale už by neměl být takový problém. Tak, šup ho tam, to sedlo jakž tak. Kolečko se točí, ještě teda, co jsem neudělal zase, občas teda jsou takové ty komentáře, že se může kolečko, teda ten vložený kroužek přilepit na těsnění. Nějaký silikon, ale ono to stejně bude časem skypané všechno. 13 zubé kolečko. Už jsem ho tam zkoušel, myslím, že tam kdysi pasovalo. Zkusíme ho tam dostat ještě jednou. Ona ta žíželka je nová, kolečko je nové, takže to bude hůř.
ale tyhle díry na sebe sedí, takže good. A někde tady byla ještě pojistka na tohleto, tady je. Tak. A matička, když jsem za koho si do vodu pořídil 2. Albeda ze Sofíl. Tak, opět jsem zignoroval některé dobré nápady, jaksi. Tak jo, zablokovat kolečko, ať se mi neprotáčí. Takže vymyslíme opět nějakou klasickou fintu a la šroubovák. Mělo být snad OK. Zdá se, že to sedlo jakž takž. Dobrý. Aha, taky jsme tam mohli nějaký gval, ať mi to neutíkat pod pazur, že? Kde mám ten nejtenčí šroubovák? Takže to jsme přesně potřebovali slyšet opět do záznamu. Tak, jedna, dáme ještě jednu. No, pojď, tak už jde. Tak, zajištěno. Good. Převodovka se ku podivu ještě furt točí, i když teďka trošku těžejí přes to buferko. Ale nakašlat. Tak. Zdá se, že i magneto se nám točí dobře v zapálku, takže dobrý. Tak a včil nám pro pořádek, pro nějakou kvalitku chybí co? Kamarádi. Kamarády nemáš, to si zapomněl. Kamarády nemáš, chybí. Kamarádi nemají. To nám chybí ti kamarádi. Kamarády nemáš, s tím se směř. Takže dáme tam deklik. Ať se nám na to nebordelí. Tenhle pán mě šikanuje celá léta. No, tomu se říká výchova. Tak ještě opět ta kvízová akce pro pozorné. Spojka a její součástky, že jo? Takže tyčinka, kulička. Tyčinku máme, kratší tyčinka dovnitř do motoru. Doufám, že tam teda vleze. Šla tam nebo nešla tam? Samozřejmě, že nešla. Běž tam, Odro. Je tam. A kulička za ní. Doufám teda, že to byl dobrý nápad. A teď tu někde byla nová tyčinka na spojku. Trošku přibrusíme. Teoreticky by to mělo sedět přesně na rozměr. Neskoušel jsem to, uvidí se. No nic. Informace, neskoušejte stříbřenku na krycí plech. Dělá to borga. Tak.
Půjde tam nebo nepůjde tam, půjde tam. Tak, teď to nejde dorazit úplně, to vypadá, že jsem nechal moc vyšroubovaný šroubek zpátky. Takže povolit. Nebo ještě zavede někde jinde, uvidíme. Tak. Zaštylujeme potom. A na tohle tady byly raz, dva, mohly být 3 nerezové šrouby. Kde je třetí? Pojď montovat. Dáme. Jeden, druhý zašroubovat. Mám to utahat pořádně? Tahuj to, jako kdyby to byla tvoje vlastní. No, tak jako ale ti ty nejskurvější šlupky zase. To jsem pochopil, tak to je velké, to už ani nejde nějak jako. No, Ale ne, všechno se dá zprsit. To. Jak to vypadá? Protože to nějak je vidět, to stačí. Dobrý. Kaž, dáme kontrola šišek. Tak. Jeden, druhý, třetí, no tyhle stříbřenka, to je věc na hovno. To bude muset poléčit. Tak, ale se nám ta spojka začala celkem kvalitně opírat, tak šup. A ještě by to chtělo nějak dotáhnout ten šroubík, na to by to chtělo opět, tady tu. 10, sedne, výborně. A do tašky, dovnitř nám vleze šroubák akorát. GG, ne? GG. Tak, aspoň, že tak, ale no, ještě bude potom třeba But you like that. ladit, ale spojku teďka neřešíme. Good, co nám ještě chybí, co? Zkusím ten kábel dostat zpátky dovnitř, to mi to leze na nervy. Zmiňoval jsem, že nám chybí kamarádi. Jako tobě chybí kamarádi. Já kamarády mám. Tak, když tam špatno zase neproseknu tu gumu. Mě opadl na ty máme upít. Tak a chybí nám co? Ano, chybí nám karburace. A? Kamarádi nám chybí taky, ale to vadí, tobě mi ne. Trošku vyčistíme tady ty blouzet, tam nenatahujeme hliník. Ty, jak to bylo v Pinskovi? Takhle. Takže matka 1. Matka 2. Jo, zase. Poduška 1. Poduška 2. Férovky a teďka to zkresli mi tam vlezou. Všechny ty věci, co tam mají být. Čekám a půjdu. Už se sice blížíme do finále. Měl bych to pauznout? Tak dej pauzu zatím. To se celé hýbe, to není dobrý nápad. Nějaký přípravek na to udělat. Jako borci to měli, je to nebo chycené? Tam tam hliníku chycené. No.
Tu to chytlo. GG. Ale kišpe. Malý benzín. Tak, no, musíme zkontrolovat karbez ještě. Pro.